Nebouchej ho, aby nebyl zrovna zlej. Jakhle podrbe, podívej, hele. Pater je pozor, hele, už tě drbe. Pozor, pater, já nevím, já se nechtá tady někoho. A vidě pozor. Pozor, pozor, už tě škrváme. Pozor, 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 hele, jdeme na to. Ale děti, já jsem slyšela, že za chvíli přijde sem Mikuláš, tak jenom říkám. Já myslela, pane, že Přišel,